připraveno první finále 50 metrů motýlek muži. Final heat for 55 men. Dráha 1, český juniorský reprezentant Petr Kolítek, Kometa Brno. Na dráze 2, odchovanec klubu plaveckých sportů Ostrava, teď Kometě Brno, Dominik Vavrečka. Na dráze 3, odchovanec budějovického plavání, ale teď také v barvě Komety Brno, český reprezentant Josef Mozer. Na dráze 4, odchovanec se Znojma, ale teď barvák klubu plaveckých sportů Ostrava. A vězte, ráno v novém rekordu velké ceny 24.64, Michal Rubi Rubáček. Na dráze 5, Lane 5, Adrian Kišel, AZ Zračivu. Na dráze 6, Lane 6, Saša Subarský, ASV Vídej, rakouský reprezentant. Na sedmice, Jakub Cibulka, plavecký oddíl Prostějov. A na dráze 8 český juniorský reprezentant Jan Prokop, KVS Pardubice. Pojďme na to, hoši. Michala Rubáčka a další české reprezentanty, další české závodníky. 24.43 je limit pro mistrovství Evropy. A jak to bude vypadat za 2-3 sekundy? 24.74, Michal Rubáček, Saša Sobarský, 25.28 a třetí Adrian Kišel, 25.34. Mírný monitor.